A ještě mám tady jeden takový krátký příspěvek, protože jsme říkali, že tady máme volný slot. Já teďka hledám, jestli tady vidím někde Jindřicha. Jindřichu, jsi tady? Jo, výborně. Tak mám tady ještě jeden lightning talk, velice rychlý, protože mě potěšilo, že nás tady navštívil Jindřich Vrba ze společnosti, která mě doma zavedla IPv6 nativně. A jakožto malý internetový provider, tak mu rád tady dal slovo, aby představil tu svou práci, kterou vlastně dělá jakožto internetový provider. Začni mluvit. Tak Jindřichu, prosím. Jo, dobrý. Takže dobrý den, já jsem Jindřich Vrba, pracuji teda ve společnosti Anet Liberec, což je lokální poskytovatel v Liberci, Jablonci, případně dál na Friedland. Byl jsem teda požádán, abych tady řekl nějaké informace o tom, jak to u nás probíhá. Slyšíte mě dobře? Jo. Tak na začátku jsme s tím samozřejmě měli problémy. Ta historie IPv6 u nás sahá tak někde do roku 2010, možná 2012, tak cca. Měli jsme pár žádostí opravdu jednotek, kdo měl zájem o IPv6. Jeden z nich tedy byl Ondřej. U nás byly technické problémy s tím, že jsme zjistili, že sice náš hlavní centrální router umí IPv6, ale když se nám to nedařilo nastavit, tak jsme zjistili, že se dá nastavit jenom jedna IPv6 adresa na něm, čili že na něm není možný routovat. Jo, jsme schopni se na něm dostat, ale ne routovat. Ale to je opravdu historie už jako daleko. Takže to už jsme ráno všechno vyměnili. Nejdřív jsme testovali staticky IPv6. Naroutovali jsme si k nám na firmu, na přípojky techniků. Zkoušeli jsme to k Ondřejovi potom, co už to bylo nějak rozumně funkční. A testovali jsme dál. A dneska už jsme se teda dostali, už to nemáme staticky, už přidělujeme po, jelikož naše sítě je v podstatě celá routovaná, takže máme na jednotlivých routerech DHCP V6 server a tam přidělujeme teda pro zákazníky ty IP adresy, přidělujeme prefix /56, případně pro firmy /48. A routování pak probíhá po OSPF V3, aby jsme to nemuseli celé routovat staticky samozřejmě. Takže to máme na dual stacku, k té IPv4 ještě IPv6. A vyvíjíme to, stále dál na tom pracujeme, protože to nekončí i jak se vyvíjejí ty síťové zařízení, přibývají tam nové volby, ubývají problémy. Když jsme to vlastně nasadili na začátku, tak přestože to bylo staticky, tak se nám tam občas stávalo, nevím, tak jednou do měsíce, do dvou, že prostě IPv6 najednou přestala fungovat tomu danému klientovi a zjistili jsme, že na nějakém routeru se prostě ztratila routa, ta statická, a nešlo s tím vlastně udělat vůbec nic jiného, než to restartovat. Prostě bojno těch hloupých zařízení. Ale to už se vůbec neděje, to funguje bez problémů, čili DHCP V6, OSPF V3, vlastně dneska už to máme defaultně na optice, když se u nás připojíte, tak dostanete IPv6, pokud si o ní po DHCP V6 zažádáte. Jinde na bezdrátu, na rozvodech a tak může být, nemusí být, ale kdybyste chtěli, pokud tam tady máme někoho od nás ze sítě nebo z Liberce, z Jablonce, kdo by chtěl IPv6, tak, nebo byl u nás v síti, tak stačí říci, spustíme DHCP V6 server tam a pustíme to vlastně rovnou i ostatním klientům. S tím, že to pouštíme i okamžitě ostatním, tam s tím je spojená ještě jedna věc, a to nechcem vystavit zákazníky nějakým bezpečnostním problémům, protože někdo tam prostě má plnou IPv6, jakmile my pustíme DHCP V6 server, tak si zažádají, což je super, protože prostě máme těch zákazníků na 6 potom víc, ale pokud tam mají nějaké zařízení, které nemají zabezpečené, tak by to okamžitě bylo vystavené na internetu, a než by zjistili, že se do internetu tak veřejně prezentují, tak už by to mohli mít napadené. Takže my to řešíme tak, že tam máme stavový filtr,
čili pak to funguje vlastně, je to úsměvný, ale funguje to pak jako IPv4, čili ty zákazníci běžní, kteří tomu nerozumí, dostanou to, co očekávají, čili jim ten, kupují si službu internet, jo, takže chtějí po 4, po 6, to je vlastně jako jedno, ale aby je nemohl nikdo napadnout, ale takhle to nemá být pořád, kdokoliv si zažádá, tak celý prefix nebo část, kterou chce, povolíme a běží to bez toho firewallu. Co bych ještě... Možná můžeme odpovědět mezi tím tady ty otázky, co se tady objevily. Máte statistiku poměru provozu po IPv4 a po IPv6? Máme. Asi k tomu musím něco říct, aby to dávalo nějaký smysl. Teďka aktuálně je ta IPv6 konektivita dostupná cca pro 20% našich zákazníků, jak říkáme to na optice a tam, kde zatím kdo zažádal, protože není v mých silách na všech zařízeních to okamžitě zapnout, to by mě trvalo několik měsíců. Takže 20% by mohli mít IPv6 a prakticky asi 1-2% tu šestku skutečně mají, používají. A tomu odpovídají ty statistiky, cca 1% našeho provozu běží na IPv6. Když se takhle podívám někde namátkou na statistiky, tak někdo ze zákazníků, když má IPv6, tak už v podstatě jede jenom na IPv6, jenom výjimečně něco na IPv4, někde je to obráceně. Asi to je závislý podle... Takže vlastně, když to srovnáme s tím AMSIXem, který má 4% výměnovaného provozu na IPv6, tak tam, když předpokládáme, že vám si tu mají všichni vlastně šestku, co tam připojují, tak vy, když máte 1% o 20% zákazníků, to mi tak zhruba jako vychází řádově, že to vlastně odpovídá. To odpovídá, to bude asi podobné. Ještě tady dotaz, jestli vyšlo natáhnout kabel až do Kladna. To je trošku mimo asi, bych řekl, ten váš region. To neumíme zatím. Tak, pak tady ta odpověď, to je na předchozí dotaz, to se toho netýká, tak já myslím, že jestli máš ještě nějakou věc, kterou bys chtěl sdělit? Co mě trošku mrzelo, měli jsme na začátku, dejme tomu, 8 žadatelů někde kolem toho roku 2010-2012, kteří chtěli IPv6, tak dokud to nebylo, tak měli zájem, ale jakmile to bylo už všechno připraveno, tak polovina ten zájem ztratila a skončilo to na tom, že aha, tak já nemám router, který by to uměl, a nebo jo, tak já si to jenom nastuduju a pak se ozvu a už se vlastně neozval nikdy. Tak to mě mrzelo, že jsme si s tím dali práci, ale tak postupně nám tak ten datový provoz na šestce roste, takže to je zase příjemný. A vždycky jsem rád, že jsou to 6.6. ten IPv6 day, tak vždycky mě to tak nakopne, abych zase něco dodělal, i když to zrovna nikdo nežádá. Mm-hmm. Jinak jsme se setkali s několika problémy. Zjistili jsme třeba tím, že ty prefixy se přidělovaly, myslím, že na 30 dní ve výchozím stavu na našich zařízení. A v momentě, kdy se nám router restartoval například někde při bouřce, nevím, výpadku proudu, někde to není zálohované, tak zákazník byl rázem bez IPv6 konektivity, protože ten router potom, co se restartuje, tak on zapomene tu routovací tabulku. On ví, že to je přiděleno, ví, komu to má přidělit, ale dokud se ten klient nezažádá znova, tak ten klient neběží. Zatím dočasně jsme to řešili tak, že jsme nastavili lease time na hodinu, což s tím, že klient si žádá po polovině čase, tak to znamená pro toho zákazníka půl hodiny bez IPv6 konektivity a to aktuálně se dá vydržet, ono zase ty restarty nejsou tak pravidelné, ale je to spíš dočasné řešení, předpokládám, že se to nějak vyřeší do budoucna. A to je asi... Ještě někdo nějaký dotaz případně? Tady je dotaz, realizej, tak už já vezmu mikrofon. Děkuju, já mám dvoj dotaz, hned vrátím mikrofon. První je, kolik vás na tom reálně pracuje? A druhý je, kolik to přineslo přímých nákladů? To znamená, bylo potřeba kvůli IPv6 něco explicitně kupovat? Potřebuju to jako materiál pro svého ISP. Děkuju. No, tak pracuji na tom já.
a investice. Jako naštěstí mi v práci nikdo proti tomu nějak zásadně nebrání, čili museli jsme pořídit tenkrát jiný ten router a dělali jsme to tenkrát vlastně jenom kvůli IPv6. Dneska už je stejná doba úplně jiná, ani tam ten router už nepoužívám na to, co jsme ho používali, máme tam úplně něco jiného, čili dneska jako aktuálně ty náklady, že bychom potřebovali kupovat teďka aktuálně s tím hardwarem, co je, jiné zařízení, to ne, to si myslím, že by na to jako většinově běželo. Ta práce s tím nějaká byla. Museli jsme udělat třeba spoustu, tím, že tam ta síť je routovaná, čili je to spoustu routerů, na kterých běží ten DHCP server, tak my musíme vždycky, když přidělí tu IP adresu, tak musíme vědět, ke komu ta IP adresa patří ze zákonných důvodů kvůli... Data retention. Data retention, děkuji. Takže to tam musíme evidovat. Takže ta automatika tam nějaká je, ty práce, já nevím, netroufám si nějak odhadovat. Já nevím, třeba 14 dní čistého času bych tak třeba jako typoval. Tak jo, ještě nějaký dotaz? Nevidím. Tak děkujeme moc. Díky. Díky za odvahu.